Dámy a pánové, dneska si zahrajeme Devil May Cry. Devil May Cry je hra, kterou jsem začal hrát poprvé, myslím v 15 nebo 16 letech. A ještě předtím, jak cca v 8 nebo 9 letech, jsem na ní viděl poprvé trailer. A ten trailer jsem viděl právě v jednom demodisku, který jsem mýval na PlayStation 2. Musím říci, že tady ta hra je velmi hororová, jelikož nejenom v dětství jsem na ní měl špatné vzpomínky jenom z toho traileru, ale pak když jsem si to zahrál znova, jak to je 15, 16, 17 letech, tak jsem měl takovou ponurejší náladu, potom jsem se to vždycky zahrál. Ale to je minulost, jelikož jsem vyrostl, je mi 25 let a tím pádem jsem ready a nic mě nezastaví, já mám to jasné lidi. Takže to prostě zapínám a nebudu se bát u ničeho, a nebudu se bát hlavně u boss fightů, se kterýma jsem měl dříve problém, jsem docela umíral. Tady ta hra je stará a když je něco starého, tak je to také těžké. Většinou, jako samozřejmě najdete výjimky, ale Devil May Cry je určitě jedna z těch her, která těžká je. To je docela hezký intro. Excellent nice intro. A každopádně já tady nemůžu být vůbec dlouho, jo. Mě, tam pak zapne prostě nějaký trailer, prostě já nechci trailer, já chci hrát. V optionu tam podle mě nic, že jo, extra, no. Velký guano. Ty staré hry tam nic nemají. Jinak je víc, zkoušel jsem to hrát, je to load, ano. A vzhledem k tomu, že se mi to stále líbí, tak a dokonce se mi to líbí více než předtím, tak proto točím toto sérii, nebo potenciální série, záleží na vás, dáte like, nedáte like, uvidíme. Tak jo, dáme někdy. Two millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the underworld. But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion alone. His name was Sparta. Later, he quietly reigned the human world and continued to preserve harmony until his death. He became a legend. The legendary Dark Knight, Sparta. Devil May Cry. I'm sorry, we closed at 9. Again, no password. I can't seem to get any real business. Shit. Whoa, slow down, babe. Well, well, what do we have here? Nature calls? It's in the back. So, you must be the handyman who'll take any dirty job. Am I correct? Almost. I only take special jobs, if you know what I mean. You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago. The son of the legendary Dark Knight Sparta, Mr. Dante. Well, the way I figure it, in this business a lot of your kind comes around. And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later. In that case, you should be used to this sort of thing. Žena, ty vole, nějaká strong. Are you really the son of the legendary Dark Knight Sparta? Didn't your daddy teach you how to use a sword? Sword. Time to go to work, guys. Even as a child, I had powers. There's demonic blood in me. What strength?
You were the first one to know about my inventions. It looks like I'm getting closer. It seems that way, but I'm not your enemy. My name is Trish. No, listen. I came here to seek your help, to put an end to the underworld. What? Paní se jmenuje Trish? Vypadá zlej. Mundus, the emperor of the underworld, resurrected. Mundus? Yes. His powers were sealed by Sparta. He's attempting to gain control of the human world once again. He has been preparing to open the gate on Malay Island. Ten je taky silnej, ty vole. The castle is above this cliff. Come on, let's go. Teď zdrhne nějak na hodinu, ty vole. Minimálně. Jo, tak budeme tady sami. Ty vole, vidíte ty prostě ty úhly, jak to tady krásně úhly ta hra. Oh. Jo, Sacred Stone. Ještě se vám dotkl mikrofon. Jo, teď to nás bude resovat. Tam máme jeden res. Already. Čekaj, to musíme skočit nahoru. Tak. What? Ještě jednou. Já se nevzdám. Já se nevzdám! Dobrý. Good. Máme fragment. Tady je to podle mě pak... to je fragment. Myslím, že jeden ze čtyř. A když budeme mít čtyři, tak to dá hápečka. Více hápek. A co jinak prostředí? Bude si líbí sám prostředí. I like it a lot. Jo, a to je, jasně, to je na mise, no, to je ta hra. A tady máme hned napsané, co máme dělat. Máme teda otevřít dveře. Aby jsme je otevřeli, tak musíme rozlomit pečet nějakou. No, prokletý dveříčka. Shit, jsme tady u zamčení, nebo u zamčení, co to je, prostě. Prostě jsme trapped. Nenapadlo nějaký český slovíčko, bohužel. Jo, to je currency, to respektive měna nějaká. A jo, a v této případě to není jako měna jenom, ty můžeme otevřít třeba i dveře, že jo. Respektive ty dveře, které teď nemůžeme otevřít, myslím, že jsou někde tady. Jo, ukážu. Budu tak hodně, ukážu vám to, pokud jo. 45. Orbíčků červených potřebuju, jinak ti se mě pustí. Dobře. Prokletá. Prokletá dveřo. Pak se k tobě vrátě. A já jsem jako ještě sem dolů. Tady myslím hovno, co? Jako hezky to uhle, podle mě ty vole. Řekl jsem ty vole, sorry hoši. Budu se snažit být méně vulgární, když vulgarita, ty vole, jako vulgární to musí. Ok, prostě offside. Každopádně, co jsem chtěl říct? Nevím, co jsem chtěl říct. Jo, to jsem hold já. Jo, už si myslím, co jsem chtěl říct, jo, ta kamera v té hře. Ta kamera v té hře je actually lepší než ve trojce. Nevím proč, ve trojce. Ale prostě vy když hejbete, já si tě hejbu kameru a místo toho on udělá ten taunt, že jo, prostě škádlí ty ďáblíky. Tak ve trojce to máte prostě jako kameru, že jo, ale vzhledem k tomu, že to je stará hra as fuck. Kurá jsem řekl, no anyway. Vzhledem k tomu, že to je stará hra as, prostě no, jak jsem řekl. Tak to je ještě invertle. A prostě, když jste teď přepokám, že jste moderní hráči, že jo? Tak jste pravděpodobně zvyklí na něco, co invertované není, že jo? To prostě jak to má být, že hybnete doprava, tak postava se taky hybne doprava, že jo? Nebo začne koukat doprava, no ale do Devil May Cry se to tak není, vy jste zvyknu, že to je všem naopak. Ale tady mě z ničeho nehybete, to mám tak a kamera hybe sama, takže to je actually nice. Jo, máme všechno. Táhni. Prokletí. Ještě to je docela hezký přechod, actually. Yeah, máme another, máme druhý.
Co pak je tady? To jsou nějaké těžké železné břížové, mřížová rána. A co je jak i zlour? Aha, jo, jasně, že tam nedostane, prostě je zapadá dolů, nebo je zavřená. Sesunutá dolů. No a vypadá to, že ji musíme zvednout, tu bránu, nebo že by měla být zvednutá, no, OK, no. A pokud se mě teda odtud vypadnout, tak by to bylo jako fajn. A řekl, to je skvělé, sarkasticky samozřejmě. To by nebyl von, to by nebyl Dante. Tak co, on musel zouknout z okna. Co můžeme vidět podle popisku? Vidíme moje zahrádku. Je to všechno? Ještě něco, ne, je to všechno. I vidíš zahrádku. Ježišu Kriste, tam byl na mé, tam byl money. Keep money. Ok, tak už ne, no. To ale ta hudba je fakt nějaká strašidelná, ty vole hoši. Hoši, moje, mě musíte pak potěšit po komentářem a nějakém. Sice už jsem dospělý hoch, ale... Shit. This shit is scary. Ok, dostali jsme se tam jak nahoru, jak duchoci. Ok, ten jump nebyl duchocovský, ale prostě jako víte co, to co následovalo, kind of bylo. Jasně no, blokují cestu ty schody. A já než jdu schody, až čeču. Rezavý klíč, jo. Je to rezavý a měla by to fungovat. Tak jo, budu ti věřit, Dante. Vím, že nemeleš hovínka. Shit! No to žije? Damn! To je strašidelný. Fellas, musím je to tady vymydlit. Aha, ty vole, on tady normálně. Počkej, ty nebudeš mi tady. Ježiškriste, musíš dostat kombo 1, 2, 3. Kam to míříš? Ok. Tak dali jsme to nakonec, jsem byl takový to, no, vyděšený. Tak, a musíme zase dolů, co? Pak. Shit, já tam neskočím. A co takhle? Ty vůbec, ty dáš takový jumpy? Já chci, aby si skočil dolů. Yeah, to je mončo. Vidíte to kombo? Vidíte to kombo, jak tak načasované, myslíte dál vždycky mezeru, to je raz, dva? Po mezerce zmašete znovu tlačítko, respektive trojuhelníček. Myslím, že můžeme jít zpátky. Tohle dvěrmama. Počkej, jsme zpátky vůbec? Nejsme nikdy. Jsme? Co tady? Jsou tam tři... Cože, nějaký mezery nebo co? Že se do ní dá něco dát? Prostě nás to nezajímá, víte co? Počkej, co je tady? Je tam nemůžem. Když tam je sice tam je nějaký žebřík, ale nemůžem po něm. Chápete? To je. Ježiši, really? Dostal. What the fuck? Tak to bylo jako nečekané. Máme ještě pistolky, že jo? Máme jen launcher. Tak, dostal. Konečně. Už jsem si myslel, že nedostal už žádný heal. Co se děje, ty vole? Dobrý. My to dodělali krásně. Musíme to, no. Už mám toho dost, už jich mám dost. Raz, dva. Bom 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 bom. Kurva jedna. Když já seště nebejš prostej. Ta hra mi mění normálně. Ok, už stačilo, fellas. Tak. No vlastně si můžem rádit, že jo? No. Takže, počkat. Zpátky, doleva. Tak, tady to myslím, že ono, to jsou nějaký dveře, že jo? Yes. A jsme to předtím neskoušeli. To vypadá, že tu hru znám pěna z paměť, but actually, hrál jsem jenom ten začátek.
nedávno. Pak je velký kuál. Co pak tady máme nějaký popis? Jo, to je nějaký, vypadá to, že to je nějaký takový motor. Což je? Který byl používaný jako pro opravu nějakého biplane, ne, to je biplane, to je další. Ale je úplně rozbitý. Tak co, fellas, kam půjdem teď? Kam byste šli? Hele, já půjdem asi sem. Jsi to hezky zoomlo? Všimli jste si toho, jak to prostě se naklonilo ta kamera? Pešikmo. To zarotovalo, to bylo nice, to bylo cool. Tak co tady? Shit, kolik jich tady je? Když tady to je takový nebezpečný, co? Raz, dva, bum, srát na to. Raz, dva, ne. Nice. Druhá várka, jo. Bravo, mi to píše bravo normálně. To kudoro, ty jdeš bomby. Ty jdeš kombička. Zase dáme tady bodláka. Zabije ho to. Tuhle, já jsem moje usekl. Viděli jste, co se stalo? Já jsem moje usekl. Tu zbraň, kterou měl. Ne, ani hovno. Lol, já jsem dostal hit. Press F for me, guys. Máš ještě to F-ko. Ježiši Kriste, sorry. Už se mu omlouvám. Už mu jde, proč se ti omlouvám? Počkej, takhle dozadu. Yes. Ale máme zase hápku. Protože já říkám dozadu, protože já musím taky jít dozadu. Reálně. A pak můžu teprve. Dáte ten útok, jak to nefunguje. Výtah, funguj. Já to musím kočit. Tak. Reálně. Zase budeme bojovat. Tu vidíte to kombo. Ježiš, nechte mě. To si tady tak užíval prostě toho nerušení od vás. Víš, oni někdy dávají takovou obranu. Ba. Fuck. Pojď sem. Ah, shit. On mě bude srát. Pojď sem. Hele mese. Že by se to otevřelo. Počkej moment. To je konec mise. Zvládl jsem to docela rychle, jenom 10 minut. To je actually good. Ha, Cčko. Kdo ví, že ta hra je stará, jsem podle ní úplně noob. Ani Bčkovej nejsem, chápete to? Dáme teda save. Budu rewritenu to všechno. Já rewritni to. Ježi, já to kašlu už, to bych přepisoval po třetí snad. Soudci smrti. Otevřit dveře od katedrály. Dobře, a power up, to je co? Ježiš, to jsou takový ty věci, je to nechceme, my nechceme. Co je Hollywood, to je božská aura nějaká. Je to nepotřebujeme, my jsme dobří hráči, nepotřebujeme nic takového. Prostě mission start, easy, let's go. Joj, co to? No, nějaký painting, respektive nějaký obraz. Jaká éra, ale já tu na ní nedokážu přeložit, hoši. Strašně. To je obraz nějakého boje. Nějaká scenéry asi, přeložit to vždycky je problém. Co tady to? Nevím, co to je. Tady nešlo zmášovaný kulečku. Už to se tady natláskali, tu jo. Na zem. Dáme také nahoru, blablabla. Mráško.
co třeba umřít. Neskoušel jsi? Vlastně. Raz, dva, bla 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 bla. Musíme po něm skočit, hajzlovi. Já jsem hrál Ninja Gaiden, já už jim jak skákat. Ježiš. Už chápič. No viděli jste to, jak jsem to po ním skočil? Taky Ninja Gaiden stuff. Fuck. Okej. Teles. Upokojme se, mládežníci. Já nevím, jestli jste mládežníci, jste. Nevím, kolik vám bylo let, když jste takhle se to změnili? What? To jdu za komot jebe. Raz, dva. Nice, actually. Pecka. To je další. Another. Ježiši! Raz, dva, boom. Raz, dva, boom. Já po nich musím pořád sekat. A když po nich nebudu sekat, tak ti seknou oni. Musím být agresivní. Já ne! What? Já jsem myslel, že jsem umřel. On po mě někdo fakt tady střelil? Halo? A kolikrát vás tady bude, actually? Ok, to bylo všechno. Ale žádný HPčka. Ještě je babi nějaký HP. Jo, máme. A za to je nějaký. No fuck it, já potřebuji se vyléčit, je mi líto. Jako jo, nebudu žádný nejlepší hráč ever podle té hry, ale... Jak já to potřebuju. Tak. Co tady je to sakra? Je to něco vytesaného, je to vytesání ženy. Wow. V agonii drží beč. Ježiši Kriste, ona to má probodnutý přes hruď. Wow, počkej, já můžu slyšet nějaký hlas, jo. To je jaký Alastor, jo. Slabí mi dají své srdce. A zbytek jsem nestihl, vole. What the fuck? Ujebe. Ten nás někdo chtěl dobře zabít. OK, bráško. Ty se s tím nesereš. To si děláš prdel, on jde i přes to... On jde i přes ty boky, přes to... Jsi blázen. Jak to, že jsi nevykrvácel? To je epic song. I like this shit. To je hodně epické. Hell yeah, to se mi líbí. Tak to bylo hodně cool. Wow. Dobře, Dante, I like you. Chtějí mi to zase vzít zpátky. Takže Alastor, tak se jmenuje ten meč. Blisk you. Takže blisková rychlost. Nějaký vzdušní možnosti, schopnosti. Dobrá, tak jo. Jo no, dělá to nějaký blesky. Takže v podstatě je to samé, co jsme měli. No jasně, jo. Akorát máme teď... Ukázal se to? Tam máme nějaký nový runy. No, anyway, jdeme sem. Co pak to je tady? Ježiš, já to skipnul, vole. Nějaký obilí nebo co tam? Což je zimní pšenice nebo co tam jako byla sklízená? Zimní pšenice byla sklízená v létě, what the f... Co jsem to přečetl za hovno?
Jo, tady to je za nějaký knížky o alchemii. To mám tu scénu vůbec tady. Co tady? To nemůžeme. To je něco o tomto hradě. Reading, ne, co to znamená. 12th, počkej, 12th, to je 12. století? Konec 12. století to píše, what? To hrad prošel několik rekonstrukcí, modifikací. Když se z něj stala citadela. To je poslední věta, která je napsaná, jo? Proč následní kasteláni změnili tento hrad tak často a tak zbytečně? Byli ovládnuty nějakým temným nebo zlým duchem? No, nevím. Ježiš, další knihy, tady bude hodně čtení, to mě se nelíbí. Jaká administrace, vole, jsem zmíněna v té knížce. Aha, navazující kasteláni zase. A předešlí kasteláni. Již dávali hrozné, hrozné daně. A úplně zbytečné, barbarské. Takže oni nejenom, že dávali jako zbytečně vysoké daně, ale dávali nebo pořádali nějaké barbarské popravy. Proč to čtu? No ne, asi to říkám já, vole, proč to čtu? Čili ten úhel byl takový nahovno. Okej, tam nechci. Fuck this. Co je tady? Okej. Okay. Počkej, tam je nějaký duch asi, co? Ejejejejejejejeje. Tam je nějaký klíč, jo? Počkej, ještě ne, ještě co si tu nebudu brát, jo? Co to je pro rozdílnu? Je tady guáno. Hovno, to je shotguna. Let's go. Můžeme si ji vzít. Čekaj, weapon. Equip, yes. Damn, son. What you find this? Tak jdeme na to teda. Wow, to bude asi silné. It is time to kick ass. Ber to, Dante, ber. Plný hapka máme. Na co čeká? To je zase další to, jo, rezavej klíč. What the fuck, kolik je těch rezavejch? Počkej dolů. Já na to kebe, že se zůstane. What, co nic se stalo, really? Já jsem čekal, že... To nic není. Jaký ty vole middle-aged man, takže já v podstatě. Jo, tady to můžeme otevřít teď. Hovno, hovno. Vole. Raz, dva, bla, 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 bla. Já jsem si všiml, že už jeden z nich tady použil ty vole normálně na mě zbraně, nebo jsem opatrný. Tak dva razbaň, oh my god. Pojď sem, vle. Sermia. Šukanuju. Tady po mě hážou co, ty vole. Ještě tak silné. Disgusting. Víte, ten, jak je to úplně odkopné. Oh shit, to je pořádná brokáda, co? Pojďte sem, vole. Ukážu. Ukážu si tu loket. Rozpadni se, brášku. Pojď se. Boom. Tak jo, to by bylo podle mě v pohodka. Počkej, tady to nějak... Cože? Oh! Mě dobře pojebalo. Nějaká moc silná síla. Mocná síla. Já potřebuju nějaký podpis, jo. What the fuck? Abych se postavil tomu Lionovi, respektive, když si to chcete přeložit, tak je to lev, ano.
Je to lev. Jo, tady to asi můžeme pak dál. Já se konečně sem. The fuck? A tady je... Moment, já nevím, kam mám to jít, ty vole. To je... Zkusím prvnit tamto. Já legitimně nevím, kam jako jít první. Ok, jak se jít čer. Jo, tady vytesaný ten lev. A tam je co napsáno. Pouze ti co? Jo, pouze ti, kteří lev akceptoval, mě mohl osvobodit. Nebo přijal a akceptoval to jako. What? Co jsem to slyšel? Jo, to je nějaká socha anděla. Strážníka boha. Ok. Jako kdyby se tam spawnul nějaká svině zase. To já bych ještě chtěl zabít. Ježiš, kuste. Neser. Neser. What the fuck, kolik tady je? Já si po vás tady skočím. Wow, viděli jste to, fellas, jak to šlo? Jsme ale dobří, co? Jsme ale dobří. Siláci. Je tam něco napsáno. Bůh stojí před tebou asi? Aby ti otevřel cestu. Použij svoji nebo... Svoji sílu nebo... Jo, svoji sílu a ode nás zpátky. Jo, takhle. Jo, tak potom, počkej. Já zkusím ještě tady, co je. Co tam je? Zase něco věritého. A navádějící duše se tady... What? Jo, aha, tam musím asi něco dávat. Respektive dát. Setkávají se tam nějaké navádějící duše, nebo co? Tak usudy, že můj angličtina není tak dobrá, ale prostě realita. Chápete. A co teď? To já nevím, co teď. Fellas, vás nenapadá nic, jakož mě fakt nefakt. Čiže teď jako mám dělat, bude, já se tady cítím stresený, no nic no. Mě napadá jenom to takhle jebnout, ale to nefunguje. A co teď? To nepůjde, ne. Nejde no. A co tady vlevo? Jo, to jsou nějaký obrázek, který se k těm nejde ani interagovat. Tak jo no, tak já... What? Nemůže pryč. A jako co máme dělat, vole? A jako... Třeba nějaká nápověda. No to jsme už použili svoji sílu, no co dál? Jež kolečko stačilo dát. Já si to poseru. A to je něco, je? Co to? Ale to je nějaká hůl? Hůl, počkej, judgment, to je soudnictví možná. Že někoho soudíme, že jo? Judgment. A je to hůl, která září nějakým mysteriózním světílekem. Damn, mám otevřeno. Nebo ne? Looks like it. Yo! We are back. Počkej, takže máme jít zpátky nahoru po schodech, nebo co? Let's do it, let's try it. Fellas. Tady jsme byli. To zvrátit, no. Tak jo, tak se vrátíme. Fuuuuck, kde se vrátíme? Shit, a jdou po nás. They are gone. And they are here. A je to tady nějaký. Je to boss fightíček? Ne, to není boss fightíček, to jsou prostě nový enemák. To nejsou tady ty šmidi, jde o Devil May Cry 3 normálně. Shit, a je to tady. Já se bojím, fellas.
Bobánky. A! Bobánky. Počkej, brž. Fuck it. Jo, jedna tuhá. Z nich spadlo na moje hápka. Oni jsou moje anděle, dávají hápečka. To je ještě jeden tady je. Tak už ten. Jsme to tady pozabíjeli, fellas, we are fucking good. Měl by nás nerfro, přesně tak. Jak jsem pokračoval. Už je to můžem proto, jo. To je rychlejší. Že to je náznak toho, že tady bude boss fight, že jo. Už jo. Tak co pak? To jsou cest smrti, oh my goodness. Jo, měl by něco držet, okay, tak co, dáme mu něco? Jo, dej to tam, fella. Jen tak dál, Dante, jsem na tebe píšu. Wow, a máme to hotové. Tak, a já si myslím, že bychom to mohli actually uložit. A pro tady ten partíček to ukončit taky. Uložit a ukončit, přesně tak, to jsem chtěl říct. Ale ještě předtím se mrknem, aha, tak nemrknem. Dáme save. Tak to uděláme asi potom? Nebo teď? Ne, uděláme to potom, dámy a pánové. Tak jo, díky moc. Děkuji moc, že jste se koukli až do konce této epizody, moc to ocením. Je to důkaz toho, že se vám to líbilo, že jo? Pokud jste nezapomněli dát like, tak také cením. A podle toho, jak se vám to bude líbit, tak bude druhá epizodka, 100%. Takže dejte to určitě najevo a přijde ze mě, 100%. To bylo ode mě vše a pak nás čeká next mission.